vlastí. I zdepřed vzlétá zbrát. Snad jednou rozmotáš to klubko zauzlené. Nebo ho upustíš? Někam se zakutálí. Románská gotika a barok z renesancí i zde se dotýká. I zde se samozvanci vloupali do vinic. Měří kat? Ne. Azyl malomocných má pro mne zavřeno. Na sestru a hlavně na mami. Jdu odvrácenou hlavou, usvědčen, že ta zem. Byli několik slov na srdci, o které byste se chtěli podělit, tak právě teď můžete volně přicházet k mikrofonu. Jsem srdce puklé bez mocí. Jsem rána země, po níž se ploudí jidáš a pluky podobných. Jsem smutný, miluji a trpívé záznamy o výslyších posloužily k odsouzení 15 člené skupiny mladé, za které byl souzen. Dále byla snaha vězňům pobytné jednou za rok na 15 minut, přičemž je dělila přepážka ze skla a mříží. Ani později... ...odmítnout, nejenom na památku Jana Opletala, studentů roku 89. Právě v těchto dnech a týdnech, kdy zločin nahrnuje teroristické útoky v Paříži, chcete-li v Evropě,